Dnes je šet, jo? Tak můžem. To je malíř, dirigent, spisovatel a textař, který si uvádí se svým tělesem vlastní vernisáž. Co z toho bude, ukáže další. To je vernisáž sama. Jak si všimneme, malíř, umělec citlivě vyřízl plátna z rámu, aby nenarušil tu draždivou atmosféru, která se mu podařila navodit hudbou a vůbec svým charizmatickým zjevem. Tohle není Harpagon, ale je to jedinec, dnes velmi preferovaným a mediálně člověk, který může ovládat kulturu, hudbu. To není hrůzostrašný kout z Bartolomějské ulice, ale je to pouze zatčený. Všimněme si, že zlaté okovy, které má, symbolizují pořád ještě sílu, odhodlání a jistotu, které se samozřejmě dočká. No a tohle je také charizmatický obžalovaný, kterému se podařilo přesvědčit porotu o, až na některé jedince, o své nevině. Teda, a jak vidíte, tak to je plné nadšení, ten obraz. Tady je rozčilený advokát, telefonující všude možně, teda známý, neznámým po Evropě, teda asi, jak to má dopadnout, tahle kauza jeho přítele. Tohle jsou informátoři, také porotci, kteří se zoufale snaží rozhodnout, teda, jak to uděláme a jak se teda má naložit tady s tímhle člověkem, který je nevinný. Tohle je rozsudek sám o sobě, teda, kdyby jsme přišli dřív, tak bychom možná viděli z těch židlí odcházet kamisova cizince, nebo tak kafkového Josefa K. z procesu, teda, no. Takže v podstatě si... Tohle je diplomatický úkryt, kde se čeká na buď teda nový pas, anebo jiné záležitosti, které jsou ještě možné udělat pro toho chudáka. Tohle má být obráceně, ale jmenuje se to nový imidž. Nový imidž, kdy se začíná teda naprosto znovu jasně, čistě a otevřeně. To je z cyklu Šelmy. Jak víte, nejzáludnější tvor na zemi je člověk. Pomrkávající semafory tady typizují tyhle lidské bytosti, které jsou to nebo zvíře úplně zmást šipkama, různě barevnýma a přebarvovanými. Tady samozřejmě v soužití teda s lidmi se mění i ty zvířata a už tady můžeme pozorovat určitou záludnost, teda přemýšlení o něčem, o čem by neměli. No a začíná to být nebezpečné pro ostatní. Tohle je podsta toulavým psům. Jak vidíte, ty inteligentní zvířata nemají důvěru ani v tu kašírku v tom parku, teda. Takže teda neví kudy kam a kam se schovat nebo co dělat, protože ten konec je blízko. Tohle je vzpomínka na New York, kde jsem nikdy nebyl, ale řídím se příslovím, kde nejsme, je všude krásně. Takže, no, tak.
takže ten skok bude. Tohle jsou dva pražští architekti, kteří právě konzultují, jak zvelebit, rozšířit pražské bulváry, co tam ještě vylepšit, teda, anebo vybourat, přebourat a zkomplikovat. Tohle jsou šťastní nájemníci Žižkovského sídliště, kteří vítají změnu deregulace, deregulaci, teda bytovou. Vidíte. No a tady tohle je přemýšlející architekt, pochopitelně samotář, solitér, přemýšlí o tom, jak rozšířit dětské hřiště, čím by ty děti ještě pobavil, aby se jim nic nestalo. Tohle má být také obráceně, ale jmenuje se ten obraz Neděle. To jsou osobní pocity, kdy neděle ve mně vyvolává naprosto beznaděj, ono to může být i úterý a středa, ale je to založené na tom filmu Smrtelná neděle, v podstatě tam. Tohle jsou noční lidé, kteří konečně vyšli se podívat, co se to vlastně děje teda, s jejich majetkem a různými nemovitostmi a věcmi, které byly a nejsou nebo budou. To je mobilní šachista, který právě vyhrál nad neznámým spoluhráčem. A odměnou mu budíš potlesk, tak jak váš teď. No. Takže marně ho hledáme. Děkuji vám.